My jsme sledovali, nebo hodnotili jsme téměř 400 umělců, kdy jsme si všímali toho, jakých výstav se zúčastnili, jaké galerie je zastupují, jaké získaly ceny. A každé to kritérium bylo nějak obodované, součtem bodů nám pak vyšlo to top 100. Nesledovali jsme tedy ceny, za které se prodávají, protože to jsou údaje, které jsou důvěrné, ke kterým se nedostaneme. Ale z toho top 100 jde zjistit například to, že dvě třetiny těch autorů jsou narození po roce 1970, nebo se potvrzuje, že cena Jindřicha Chalupeckého je opravdu dobrým barometrem té současné české scény, protože téměř polovina z těch 100 autorů buď to cenu získali, nebo spíše byli ve finále té ceny. Přidržme se ceny. V souvislosti s investováním do českého umění se často zmiňují jména, jako je Emil Fila nebo František Kupka. Jak ve srovnání s nimi vycházejí ti moderní autoři, které váš index pokrývá? Tak to jsou diametrálně odlišné kategorie a diametrálně odlišné ceny, zatímco Fila a Kupka se prodávají v řádu milionů korun, tak i ti nejdražší současní autoři stojí maximálně v řádu 100 tisíců. Ale když se podíváme, za kolik se prodával například Emil Fila na začátku 30. let, kdy mu bylo kolem 50 let, tak to naprosto odpovídá těm cenám, za které se prodávají ti dnešní padesátníci. Jsme stále tak říkajíc na začátku nového roku, takže je čas mimo jiné účtovat i s tím minulým. Jaký byl z pohledu prodeje umění a českého umění konkrétně? Tak loňský rok na aukcích byl rekordní. Utratilo se 946 milionů korun, což je víc než kdy v minulosti. Prodalo se více milionových obrazů a více 100 000ových obrazů než kdy dříve, ale je to opravdu jiný segment než ten, který sleduje ten náš index. Současné umění se na aukcích objevuje jenom ve velice omezené míře. Jak se tedy současnému umění nebo tomu, které jste indexovali, dařilo loni? Dařilo se, já myslím, že dobře. Vlastně v posledních dvou letech jsme pozorovali to, že přibyly nové galerie, které chtějí pracovat tím naprosto klasickým galerijním systémem, který je vlastně pro pronikání umění do světa naprosto klíčový. Prostě pokud umělec nemá svou galerii, která ho zastupuje, která se o něj stará, tak vlastně si ho ani zahraniční kurátoři nebudou všímat a v českém prostředí stále těch galerií je málo, ale otázka je, kolik jich v 10milionové zemi může být a ta situace se zlepšuje. Česká ekonomika se i podle v pátek zveřejněných statistik zvedá až nečekaně dobře. Projevilo se to, nebo myslíte si, že se to brzy projeví i na prodejích umění v Česku? Trh s uměním má za sebou 2 nebo 3 silné roky. Čili já jsem poměrně skeptický v tom, že by mohl nějak dramaticky ještě dál růst, ale druhá věc je, že takto skeptický jsem každý rok a pak jsem pozitivně překvapen. Já si myslím, že ta čísla na konci roku budou podobná jako loni, čili že trh bude stále vysoko, ale nemyslím si, že by nějak dramaticky překonal ty loňské výsledky. Dejme na závěr možná začínajícím investorům nějaký tip. Moderna, česká Moderna a v tuto chvíli stále ještě neznámá jména. Kam byste radil se podívat nebo kde lovit, aby za několik let investor měl příjemné zhodnocení na svém účtu? Tak z investičního hlediska samozřejmě největší potenciál má právě to současné umění. Moderna je do značné míry sázka na jistotu, ale ta možnost zhodnocení tam není tak vysoká. A podíváme-li se na české umění napříč všemi kategoriemi, tak v podstatě platí, že nejvyšších cen dosahují autoři, kteří se dokázali prosadit ve světě. Ať je to Václav Brožík, Alfons Mucha, František Kupka, to a jen. Čili já bych radil chovat se stejně, všímat si těch současných autorů, kteří jsou úspěšní ve světě, což je například Jiří Kovanda, Eva Koťátková, Kateřina Šedá.